Jde to do prdele. Nebo? Jde to s sebou. Pičo, víš, jak mě bolí prdel. Tak staň. Tak kde tam až sedíš? Mě to celý vyprštilo. Já jsem skakala i vole, nikdy. Jedem? Já už jsem tak dost zabita. Hej, a nerupli. Tak oni už jsou ruplí, že? Hej, ty vole, já už mám tak snad 6 let. A pořád jsou v pořádku. Já se dělám. Tak je pravda, že jsem nejezdila po takových hampejze. Hej, ale já jsem snad vybrala všecko. Hej, ty jsem byla opět tam kdesi do stromku. Já jsem neviděla, já jsem brzdila rukama. I tohle jsi mi neprodřela rukavice. Super.